Ahojte, dobré ráno. Nevím, jak moc je to slyšet, já to cítím hodně a možná to třeba neslyšíte tolik, jak já ve svém hlase, ale byla jsem teďka v týdnu nemocná, takže to možná bude trošku poznat. Každopádně o to víc, je to pro vás jakoby výzva moct víc jakoby poslouchat a víc trochu nastrašit uši, když já možná budu občas mluvit trošku potišeji. A zároveň si říkám, že to vlastně taky jako hezky zapadá do toho tématu té zranitelnosti, protože já tady před váma stojím zranitelně s nakráplým hlasem a působím zranitelně, tak to tak může naladit hezky tu atmosféru toho, že je to fakt v pohodě, můžeme být zranitelní všichni tady i já v čele. Takže... Máme teďka sérii o vztazích. Celý červen se bavíme o tom, jak budovat vztahy kolem nás a pro mě osobně je to úplně nejdůležitější téma podle mě v našich životech. A i odborníci se shodují na tom, že to, co lidem pomáhá být v životě odolnější anebo šťastnější, je mít kolem sebe blízký vztahy, je mít blízkou sociální skupinu, mít někoho, kdo je vám blízko, s kým se můžete sdílet. A my tady v té souvislosti vztahu nebo někoho, kdo by nám měl být blízko, hrozně často přemýšlíme třeba nad romantickými vztahama nebo nad tím partnerem, nad tím nějakým jedním člověkem, který tady pro nás potenciálně bude třeba celý život. Ale já si myslím, že to je hrozně málo a že my hrozně umíme tak nějak trochu jakoby pečovat o ty romantické vztahy, budovat je nějakým způsobem, ale že úplně stejně potřebujeme tohleto mít i ve svých kamarádských vztazích. Že i o ně potřebujeme pečovat, že je potřebujeme budovat úplně stejně, že jsou úplně stejně důležitý a že tady ten život nemáme žít sami. A úplně stejně takhle klade i Ježíš v Bibli hrozně velký důraz na vztahy. Možná i jeden z těch největších. Jedna úplně z nejznámějších vět Bible, miluj bližního svého jako sám sebe. Na jiném místě zase říká, že jeho následovníci budou rozpoznatelní po lásce, jeden k druhému. Ale tahle ta láska mezi náma tady se nestane sama, se nestane takhle. To není tak, že bychom se najednou zbudili a zjistili, jo, prostě já se cítím lidem blízko. Teď jsem se rozhodl, že se jim budu cítit blízko. A tak to tak prostě bude. To je něco, co společně budujeme. Něco, co se tady společně učíme celý červen. Všechny ty ostatní témata k tomu nějakým způsobem vedly. K tomu, abychom si byli blíž. A v neposlední řadě si Ježíš vybírá ve svém životě mít velmi blízký vztahy s učeníkama a dává nám v tom příklad. A to dnešní téma, zranitelnost, sice uzavírá tu naši sérii, ale já věřím tomu, že je základem pro všechny ostatní témata, o kterých jsme se celý červen bavili. Protože pokud nejsme zranitelní, nedokážeme se ostatním lidem omluvit. Pokud nejsme zranitelní, nedokážeme jim odpustit. Nemůžeme pracovat na zranění ve svém životě, pokud si neuvědomíme, že reálně zranitelní jsme. A proto si myslím, že je tohleto klíčový téma a že se potřebujeme od něho v něčem trochu odpíchnout do těch našich vztahů. Protože každý z nás, jak tady sedíme, tak byl stvořený pro nějaké propojení a touží po něm. Každý z nás touží potom být spojený s někým druhým, být mu blízko. Každý z nás touží potom být milovaný pro to, kým je, pro to, kým doopravdy je. A nemuset se přetvařovat před ostatníma. A dokonce bych si troufla i říct, že každý z nás jsme stoprocentně zažili v životě nějakou situaci, kdy jsme se někde necítili přijatí, kdy nás nikdy někdo někam nepozval, kdy jsme od někoho dostali nějakým způsobem najevo, že úplně nejsme dost, že tak, jak teďka jsme, tak to úplně nestačí. Možná jsme potom se rozhodli, že trochu ukážem lidem to, co vlastně teda chtějí vidět, že budem říkat ty věci, které chtějí slyšet, že se trošičku přizpůsobíme tomu, jaký jsou, aby se s náma bavili, aby nás měli rádi, aby jsme se cítili přijatí. Možná jsme se v tom trochu schovali, možná jsme postupně začali i věřit tomu, že vlastně ty lidi mají pravdu,
že reálně to, kým jsme, musíme trošku schovat. Protože by to nikdo možná neunes, protože možná už si začínám myslet i já, že to vlastně nemám rád, jaký jsem reálně. A tady tyhle momenty mohly v našem životě určit to, že si teďka nepřipadáme ostatním lidem úplně, stoprocentně blízko. Že nejsme s ostatníma lidma zranitelní. Že je nemáme reálně ve svém životě. A já, když jsem se připravovala na tohle kázání a tak jsem pročítala evangelia a dívala jsem se na ten Ježíšův život a říkala jsem si, co bych tady prostě dneska použila, jako ve kterých momentech byl Ježíš zranitelný, tak jsem si nejdřív z hlavy napsala nějakých pár, co jsem říkala, jo, tak to mi tak přijde. A pak jsem to četla a úplně jsem si říkala, tyjo, já vlastně hrozně těžko hledám příběh, kde Ježíš zranitelný nebyl, kde se trochu v šanc prostě nedal, kde nešel trochu s tou kůží na trh, kde by nebyl opravdu tím, kým je. A zároveň potřeboval lidi okolo sebe, měl je tam. Dokonce přišel úplně v té nejzranitelnější podobě na tenhle svět. Jako miminko, který potřebuje někoho, aby se o něho staral. A pokračoval tak i dál v životě, že měl kolem sebe lidi, že byl zranitelný. A zároveň 90% lidí, za kterými přišel, tak byli lidi, kteří byli zranitelní, kteří mu ukázali, jaký reálně jsou, kteří mu ukázali, co se reálně děje v jejich životě. A ještě předtím, než se můžeme hlouběji a víc podívat do Bible na to, jaký vlastně tady Ježíš byl a jakou zranitelnost nám předává, tak potřebujeme trošku víc pochopit, co je zranitelnost vlastně v našich životech a ono je to vždycky takový trochu abstraktní téma, že? Tak prostě každý si něco představíme. Ale chtěla bych teďka trochu víc přiblížit, co si pod tím představuju, jak víc to můžeme v našich životech definovat. Tak jako spoustu lidí v dnešní době, tak když jsem přemýšlela tím, co je to zranitelnost, tak moje první myšlenka byla, napíšu to do Google, co mi vyhodí Google, že zranitelnost je. A ta definice se mi líbila, zároveň mě ani nepřekvapila, nemyslím si, že by nějak extra překvapila vás. Každopádně zranitelnost je teda schopnost ukázat svou pravou tvář, svoje emoce a svoje přání. A to beze strachu, z nějakého odmítnutí anebo posměchu. Zranitelnost je, že ukážeme, kým reálně jsme, že ukážeme lidem, jak se cítíme, že jim řekneme nějaké svoje touhy do budoucna s odvahou a bez toho strachu, že by nás nepřijali. Bez toho strachu, že by se těm emocím vysmáli. Bez toho strachu, že by se vysmáli těm našim přáním anebo tužbám. A zároveň, jak jsem tak nějak víc prozdala po internetu, tak podle mě nejde mluvit o zranitelnosti a zároveň u toho nezmínit socioložku Brené Brown, která napsala knížku Síla zranitelnosti. Jsem určitě přesvědčená, že spousta z vás ji zná. A tady tahle socioložka vlastně nastoupila na doktorát a rozhodla se, že by chtěla zkoumat nějakým způsobem jakoby odolnost v životě lidí a rozdílný situace lidí. A udělala stovky, možná i tisíc rozhovorů s lidma a pročítala jejich deníky, zjišťovala, v jaké jsou životní situaci, v různých věkových kategorií, pohlaví, prostě úplně všechno možné, co si představíte, spoustu hodin práce, roky práce. A postupně i v rámci toho výzkumu začaly vznikat dvě skupiny lidí. A ta první skupina lidí byly lidi, kteří se cítili ostatním lidem blízko, byli nějakým způsobem jakoby odolnější proti těžkým věcem v životě, cítili se méně sami a cítili se propojení s ostatníma lidma a cítili se jim reálně blízko. A hlavně si cítili hodně toho, aby je reálně někdo měl rád a aby je někdo miloval. A potom tam byla druhá skupina lidí, kteří měli nějakým způsobem problém jakoby s důvěrou ostatním lidem, cítili se hodně méně ceně, bylo pro ně náročnější procházet nějakýma těžkýma životníma situacema. A zajímavý bylo, že ani v jedné téhle skupině nebyli lidi s nějakýma rozdílnýma životníma situacema. Prostě se to tak překrývalo. Prostě i ti lidi, kteří třeba kolem sebe měli dost lidí a měli prostě fajn rodinu a nestalo se jim životně nic hroznýho, tak prostě nějakým způsobem to stejně pro ně bylo těžký. Nějakým způsobem se stejně necítili propojení a stejně se cítili sami.
A ona, když tady tyhle ty skupiny analyzovala, že co zatím je, že tihle lidi se cítí úplně jinak, v úplně stejné situaci, tak začala přicházet k tomu, že ten zárodek je, že ti jedni lidi se zaprvé stydí za něco ve svém životě a za druhé mají strach o tom mluvit. A měli strach z toho, že když lidi uvidí, kým opravdu jsou, tak je přestanou mít rádi. A zajímavý bylo, že čím míň o tom ti lidi mluvili, tím víc se tak cítili. Takže čím míň sdíleli ten svůj život, tak tím větší byl ten strach a stud uvnitř nich. A tím víc si stavili hradby vůči ostatním lidem. A tím víc se cítili nepropojení. A tím víc se cítili méně cení a proti ostatním. A ti lidi v té první skupině, kteří se cítili přijatí, kteří se cítili milovaní, tak měli několik společných vlastností, které jsou hrozně hezký. První je, měli odvahu být nedokonalí. Měli soucit nejprve sami se sebou, se svýma chybama a až potom s druhými. Měli propojení s druhými, který ale nebylo povrchní, ale který jim přinesla autenticita a to, kým reálně byli. A to poslední, velké překvapení, když ta knížka se jmenuje Síla zranitelnosti, bylo, že byli zranitelní vůči ostatním lidem. A popisovali to tak, že věřili tomu, že to, co je dělá reálně zranitelnými, tak je dělá krásnými. A nepopisovali, že je pro ně zranitelnost jednoduchá, že je to něco, co by si užívali, ale jenom vyjadřovali, že to je v životě potřeba, že to je potřeba mluvit o těch věcech. A ta jejich zranitelnost byla v podobě nějaké vůle jít do situací, u kterých nevíme, jak dopadnou. A to nemusí být žádný velký podnikatelský kroky, velký životní převraty, ale jsou to takový ty malý pocity, kdy se nám něco tak trochu těžce říká, kdy nám se to trochu svírá, moc to vlastně úplně nechcem říct, bojíme se to vyslovit, máme tam ten strach, jak lidi zareagujou. A oni měli tady tuhle tu vůli udělat něco, kde není žádná záruka toho, že to reálně vyjde, že to bude v pohodě. A já si myslím, že zranitelnost je v našem životě hrozně důležitá, protože když nejsme zranitelní, tak reálně nežijem realitu. Zranitelnost nás přivádí blíž k Bohu, k nám samotným a k ostatním lidem. A být zranitelnýma bude vždycky trošku risk. Vždycky se budeme dávat trošku šanc. Vždycky trošku nebudeme vědět, jak to dopadne. Ale myslím si, že to je úplný základ křesťanství. Že nejde být nezranitelný a zároveň následovat Ježíše. Je to v úplném jádru. Pokud si neuvědomíme, že jsme zranitelní, tak nemůžeme přijít blízko k Bohu. Protože ta naše cesta k Bohu začíná přesně v tom bodě, kdy si řekneme, že na to nestačíme, že možná nestačíme na náš život. A to místo té zranitelnosti, kdy si uvědomíme, kým opravdu jsme a jsme ochotni to sdílet, tak nás vede blíž k Bohu, protože si to uvědomíme, protože si v tu chvíli uvědomíme, že Boha reálně potřebujeme. A už jsem o tom trochu mluvila, ale tím důležitým principem zranitelnosti je trochu riskovat. Jít do situace, u které nevím, jak to dopadne. Jsme zranitelní v tu chvíli, kdy máme tu vnitřní vůli dát sami sebe trochu šanc, jak se říká, jít s tou kůží trochu na trh. A takový ty úplně nejčastější příklady zranitelnosti vlastně nejsou vůbec složitý. Jsou to takový ty momenty, kdy máme například vůli pozvat někoho na rande. Jsou to momenty, kdy máme vůli být tím prvním ve vztahu, kdo třeba řekne miluji tě nebo mám tě rád. Jsou to ty momenty, kdy čekáme na výsledky z testu od doktora a máme tu odvahu zvednout ten telefon a zjistit je. Jsou to momenty, kdy musíme někomu třeba říct nějakou nepříjemnou zprávu, třeba můžeme mít situaci, kdy musíme někoho propustit z práce. My jsme ten člověk, co mu to má říct.
Musíme být upřímní. Bojíme se, jak na to druzí zareagují, jak na to možná zareagujeme my. A ty věty, které ukazují na naši zranitelnost, jsou: já nevím, tady na tohle třeba nemám odpověď, nebo potřebuju pomoct, udělal jsem chybu, tady tomuhle nerozumím. A nemusí to být jenom ty negativní věci, je hrozně zranitelný a takový vlastně trochu zvláštní v tom vztahu říct: mám tě ráda, jsi pro mě důležitá. A nejenom v těch romantických, nejenom v těch partnerských, ale v těch kamarádských. Přijít za někým a říct mu: já vlastně nevím, jestli já jsem ten důležitý člověk pro tebe, ale já ti chci zranitelně říct, že ty seš pro mě důležitá. A nastavuje to blízkost mezi náma a mezi tím druhým člověkem. Zároveň ten risk v té zranitelnosti je i... možná se třeba někoho v určité situaci zastat, jít proti tomu, co třeba říkají ostatní, říct něco, co možná půjde proti tomu, co řeknou ostatní. A Ježíš tomhle taky dává úplně skvělý příklad, kdy přišli farizeové a přivedli ženu, která byla prostitutka, a říkají mu: ve starém zákoně je napsaný, že takovýhle lidi máme kamenovat, tak nám k tomu řekni, co si myslíš ty. A je tam napsaný, že Ježíše zkoušeli, že to byl takový test, jak na to zareaguje, co ukáže, ukáže ty svoje pravý barvy, co na tohle řekne. A Ježíš říká: kdo je bez hříchu, hoď prvním kamenem. A oni na to nemají co říct a postupně odcházejí a už tam zůstane jenom ta žena, která tam sedí, stojí, a Ježíš jí říká: nikdo tady nezůstal? A ona říká: nikdo, pane. A on odpovídá: ani já tě neodsuzuju. Kolik takovýchhle lidí, kdy možná půjdem trochu proti nějakému většinovějšímu názoru, kolik takovýchhle lidí se potom třeba přidá na tu naši stranu, kolik takovýchhle lidí z toho odsuzování, z té touhy po té spravedlnosti dojdou do toho, že budou mít pro toho člověka třeba milost, stejně jako ji máme my. Je zranitelný riskovat i v tomhle, dát se trošku šanc těm ostatním lidem jít proti tomu. Druhým strašně, strašně důležitým principem zranitelnosti je vykazatelnost. A mně přijde, že tady tohle to vlastně tak trochu jakoby tak zvládáme, umíme. Většinou ve svém životě si řekneme: jo, máme jednoho člověka, kterýmu jednou za 14 dní tak nějak řekneme jako všechno, co se teda stalo, na co si teda vzpomenem zrovna. Ale Ježíš měl reálně 12 blízkých lidí, 12, se kterýma sdílel ve svém životě úplně, úplně všechno. Se kterýma žil, se kterýma byl reálný. A víte co, on to tak vůbec nemusel dělat. On je vůbec nemusel pouštět tak blízko k sobě. Mohl jednou za pár dní, tak tam kázal na ty davy, tak mohl jednou za pár dní za nima přijít, říct tím: jo, teď dělejte tohle, tohle, tohle. Tady vám dám nějaký příkazy, rozkazy. Ale on si vybral jim být blízko a reálně je do svého života pustil, opravdově. On před nima brečel, on se s nima modlil, byl jim opravdově blízko. A dokonce Ježíš tady do těchto vztahů šel, i když reálně věděl, že všichni ty lidi, všech těch 12 lidí, se kterými sdílí úplně celý život a úplně všechno, takže ho opustí v jednu chvíli, že ho zapřou. A i když věděl, že nakonec zůstane sám, tak se rozhodl být zranitelný. Znova a znova. A nejenom s tím riskem toho, že to možná nebude dobrý, ale s tou jistotou toho, že to nebude dobrý. Dokonce byl zranitelný i před Jidášem. Před člověkem, u kterého věděl, že ho nakonec zradí a pošle ho na kříž. A on si i tak vybral být mu blízko. A je hrozně, hrozně důležitý být vykazatelnýma a mít lidi, kteří vidí do celého našeho života. Mít lidi, se kterými jsme upřímní, se kterými jsme zranitelní, před kterými si na nic nehrajem,
před kterými jsme sami sebou, před kterými máme odvahu nebýt perfektní. Stejně jako nám v tom dává příklad Ježíš. V Bibli v Jakubovi v 5. kapitole je napsáno: vyznávejte si navzájem své hříchy a modlete se jedni za druhé, abyste byli uzdraveni. Vroucí modlitba spravedlivého dokáže mnoho. A já tenhle verš nikdy neměla moc ráda. Jak je tam prostě to vyznávejte své hříchy, tak jsem byla vždycky taková úplně... Teďka budu prostě muset všem těm lidem říkat, všechno to prostě hrozný, ještě to slovo hřích, prostě to někdy na nás má úplně takový obrovský efekt, ale já si myslím, že to tam není proto, aby jsme prostě nikomu řekli, co děláme špatně, ten člověk nám za 3 dny napsal SMSku, tak co, už se to zlepšilo, už to neděláš, aby jsme to posunuli pryč, teda odstranili všechny ty věci, co jsou v našem životě blbě. Já si myslím, že to tam je proto, abychom si byli reálně blízko, protože to nastavuje blízkost mezi lidma, protože ty věci nemáme žít sami. Nejenom ty perfektní, ale ty špatný. A hlavně proto, že jsme na tom všichni úplně stejně. A my jsme měli asi před měsícem modlitivní skupinku a bavili jsme se tam o odpuštění a potom jsme se rozhodli, že použijeme tady ten verš a že si budeme navzájem nějakým způsobem vyznávat hříchy. A nejdřív jsme to udělali tak, že jsme si jakoby napsali každý sám nějaký věci a pak jsme se mohli rozhodnout, co z toho chceme třeba sdílet nahlas a co třeba ne. A šli jsme prostě po kolečku a každý něco sdílel. A jak to tak začínalo, tak první člověk třeba tak něco řekl a ostatní lidi byli jako jo, jo, já taky. A pak se to až zvrhlo v to, že jsme to udělali tak, že jsme si všichni vzali skleničku s vodou a pokaždé, když někdo řekl něco, co v našem životě nám nejde taky, tak jsme se napili. A reálně, kdybyste nevěřili, my jsme byli všichni stejný seznamy, každý občas bojuje trochu s něčím jiným, ale tohle nás prostě spojuje, protože my jsme na tom všichni stejně, my v tom nejsme sami. A v 90% případů, když jsme před někým zranitelný, tak ten člověk je zranitelný taky. Tak ten člověk nám řekne, co mu nejde taky. A je to hrozně, hrozně důležitý. A teďka jsme si řekli, proč je zranitelnost v našem životě důležitá a jaký jsou nějaký její důležitý principy, ale možná je to pro nás někdy těžký. Možná nám to někdy nejde. Možná máme v životě nějaký takový trochu překážky, které nám reálně brání být zranitelnýma. A já si myslím, že i když už se trošku posouvá ve společnosti takový ten narrativ toho, že když je někdo zranitelný, tak je slabý, že už se mluví o tom, že je zranitelnost síla, tak pořád mi přijde, že úplně uvnitř nás to tak zakořeněný nemáme, že je to pro nás furt hodně těžký být zranitelnýma. A žijem ve světě, kdy jsme každý muži a ženy byli prostě oceňovaní za různé věci. A myslím si, že i v tomhle každý svoji vlastní zranitelnost máme nastavenou trošičku jinak. Muži většinou nechtějí, aby je někdo viděl jako slabý. To, co si ve svém životě definují jako silný, tak je pro ně hodnotnější. A neradi ukazují své slabé stránky. A ženy trochu víc tíhnou k tomu, aby je ostatní lidi viděli jako perfektní a že všechno zvládají. Hlavně, aby jakoby všechno zvládali. Mají tendenci trochu ututlat ty věci a působit tak vyrovnaně a dokonale ve všech těch oblastech svého života. Prostě všechno to zvládni a zvládni to perfektně. A chtěla bych, aby jsme tady s tím trošku mindsetem, s tím nastavením těchto dvou přístupů šli do těch konkrétních překážek, který možná ve svém životě máme. A ta první je úplně naprosto logická. Je pro nás těžký být zranitelnýma, když prostě nemáme prostor, kde být zranitelnýma. Když kolem sebe nemáme lidi, se kterýma zranitelnýma být můžem, se kterýma se cítíme bezpečně. A v Bibli, v přísloví se píše: přítel miluje za všech okolností, bratr se rodí pro chvíle trápení. A potom v 18. kapitole se píše: někdo ze sebe jen dělá přítele, bližší než bratr je však ten, kdo miluje. Za všech okolností, ať se děje cokoliv, je hrozně důležitý vybírat si lidi, kteří nás budou milovat a kterým budeme milovat takový, jací jsou.
lidi, se kterými můžeme být opravdově zranitelní, se kterými se cítíme bezpečně, u kterých víme, že nás přijmou takový, jací jsme. A pokud nemůžeme být zranitelní se svýma blízkýma lidma, tak je tam taková kontrolka. Je něco trošku špatně v těch vztazích. A přijde mi, že máme dneska takovou trošku tendenci ve chvíli, když je v nějakým našem blízkým vztahu něco špatně, tak to hnedka zahodit a jakoby najít si někoho, kdo bude splňovat všechny tamže boxíky, takže s tebou nemůžu být zranitelný, tak s tebou se nebudu bavit a najdu si někoho, s kým můžu být. Ale to bych nechtěla, abychom si odnesli z toho bodu, že kolem sebe nemáme zranitelný lidi, se kterými můžeme být zranitelní. Já bych chtěla, abychom, pokud nemůžeme být zranitelní s lidma, který kolem sebe máme, abychom mohli být těma lidma, kteří tu zranitelnost přinesou do toho vztahu, do té skupiny, který budou vítat, který budou podporovat, který budou podporovat člověka, když řekne něco zranitelného, který nebudou to zhazovat humorem, který pro toho člověka tady opravdu budou. Můžeme být někým, kdo začne být zranitelný v tom vztahu. A někdy si představíme, že to znamená, že musíme hnedka sdílet takový ty nejhorší tajemství a nejhorší věci a věci, které jsou hluboko v nás, ale zranitelnost jsou i mnohem, mnohem menší věci. To, že druhému člověku řeknete, že ho máte upřímně rádi. To, že za nima přijdete a řeknete jim, jak se teď cítíte sami od sebe, aniž by se vás na to museli ptát, aniž by to museli nějak vycítit, aniž byste čekali na to, až přijde ten člověk a zeptá se vás teda, jak se máš, a vy spustíte prostě ten vodopád úplně. My sami můžeme přijít za lidma, být zranitelný, říct, hele, já se teď cítím takhle, buď to v našem vztahu, nebo třeba o nějakých úplně jiných věcech. Můžeme tomu jít naproti. A další takovou překážkou v našich životech, která je moje osobní, je, že se bojíme zranění. Že se bojíme toho, že když reálně zranitelný budem, tak, že o ty lidi přijdem. Moje taková taktika je, že se tomu budoucímu zranění vyhnu, tím, že nebudu mít lidi moc blízko u sebe, takže ne tak moc, aby jsme jeden na druhém byli závislí, ne tak moc, aby mě ovlivnilo, kdyby se náhodou něco stalo. A vždycky pro mě bylo v životě náročné, když nějaké moje kamarádky mluvily o tom, že až jednou budeme mít děti, tak a já si říkala, to už asi nebudeme bavit, až spolu jako budeme mít děti, to už tam úplně nebude. Takže bylo to pro mě náročné. A taková vtipná historka je, že když jsem začala chodit do Stayhouse, když se kolem mě začala tak tvořit taková skupinka lidí a bavili jsme se a bylo takový fajn a jako často se mi v životě stává, že lidi kolem mě jsou jakoby víc už o krok dál v tom vztahu, než já jsem tam stihla dojít v tom, jak je vnímám ve svém životě. A byl květen a jeli jsme v autě a jeden můj kamarád říká, že hele, tady prostě bude tenhle interpret teďka v říjnu, tak můžeme jít spolu na koncert. A já jsem se tak na něho otočila a říkám, no ale my už se nebudeme v říjnu bavit, to jako nebudeme kupovat lístky teďka a půl roku dopředu, to nemyslíš vážně. A je to pro mě prostě těžký. Je pro mě těžký mít lidi kolem sebe plně ráda a důvěřovat jim, protože mám v sobě strach, že o ně přijdu. Protože mám strach, že za toho půl roku o mě zjistí třeba něco, co se jim nebude líbit. Ale víte co? Ona nejde se rozhodnout vynechat jenom ty nepříjemné věci a zároveň u toho zákonitě neutlumit i ty dobrý. Že my sice vytvoříme tu hradbu a možná se trochu odchráníme od nějakého zranění, který je možný, že přijde, ale zároveň sami sebe připravujeme o lidi, kteří by tu pro nás mohli být. Sami sebe připravujeme o život, který nemusíme žít sami. A jak už jsem o tom mluvila předtím, tak Ježíš v tomhle dává úplně nádherný, konkrétní příklad. A opravdově mi to pomáhá, když se na něho dívám a vidím, jak se těm lidem otevřel, jak všem 12 sdílel úplně všechno, i když věděl, že ho vlastně zraní a že ho zradí. Myslím si, že je to hrozně, hrozně důležitý. A poslední bod, který nám někdy trochu brání
být reálně zranitelnýma před ostatníma lidma, je, že jsme dokonalí a perfektní. Přečtu vám teďka jeden příběh, který vyprávěl Ježíš svým učedníkům. Vyprávěl jim tedy toto podobenství. Kdyby někdo z vás měl 100 ovcí a jednu z nich by ztratil, nenechá těch 99 v pustině a nepůjde za tou ztracenou, dokud ji nenajde? Jakmile ji najde, s radostí ji vezme na ramena, přijde domů a zvolá přátele i sousedy. Radujte se mnou, neboť jsem našel svou ztracenou ovci. A teď, dávajte pozor, to je ta důležitá věta. Říkám vám, že právě tak bude v nebi větší radost nad jedním hříšníkem, který činí pokání, než nad 99 spravedlivými, kteří pokání nepotřebují. My jsme tak hrozně často těch 99 spravedlivých. Všechno v našem životě je perfektní a v pohodě. A víte, co je ten háček? Že my tak skvěle jako křesťani umíme být jakoby tak přesně perfektní, ale zároveň vlastně u toho trochu zranitelný. Že jakoby, když slyšíme tady ten příběh, tak si říkáme, jo, já bych teda vlastně v tomhle tom je správnej ten jakoby hříšník, co někoho pokazil, tak já jako řeknu teda na tom house talku nebo prostě těm lidem kolem sebe nějakou tu jako přesně tak akorát věc, která bude spadat do toho, že to vlastně zvládám, že to vlastně zase říkám dobře, že zase jsem jakoby zranitelný, ale reálně zranitelní nejsme. Ve chvíli, kdy prostě přijde otázka, tak co třeba je pro tebe životě těžký, tak no, tak je pro mě teda těžký číst tu Bibli. Ale už se nedostáváme do toho zranitelného místa, kdy řekneme, mám teďka těžký čas v manželství. Nikoho nepustíme do našich životů úplně. Přesně to zvládneme tak, aby nikdo nemohl říct, že si o sobě myslíme, že jsme dokonalí a perfektní, protože něco jsme přece řekli, něco jsme přece ze sebe ukázali, ale nepustíme ty lidi reálně do svýho života. Všechno je tak akorát perfektní. Já nepotřebuju modlitbu, moje manželství je v pohodě. Já nepotřebuju pomoc vychovávat děti. Já nepotřebuju radu, rozhodně ne v tomhle. A tohle nám jde hrozně skvěle, všem, co už jsme věřící dlouho. A pořád dokola o tom mluvíme, že to není o tom, kde jsme, že to není, jak dlouho jsme věřící, že to není o tom, že tady teďka stojím, nebo o komkoliv jiným, kdo je vedoucí. Ale my stejně máme tendenci pořád dokola zdokonalovat to, co žijem, abychom to nemuseli řešit. Ale fakt se tím zaděláváme na mnohem a mnohem větší problémy a reálně zranitelní potom nejsme. A takovým menším podbodem v tomhle je, že si myslíme, že máme pravdu. Jsme přesvědčeni o tom, že ten náš pohled je ten správný. A nejsme schopni potom ostatní lidi slyšet a naslouchat jim. Každá církev si vždycky myslí, že jejich výklad Bible je ten nejsprávnější. Asi nemůžou být nejsprávnější všechny. My potřebujeme být zranitelní a říct, já nevím, tomuhle nerozumím. Slyšet opravdu druhou stranu, kdykoliv, kdekoliv, i v těch blízkých vztazích. Nejít do rozhovoru s tím, že jo, já už vím, co bych ti poradil, co bych ti řekl do tvýho života, ale slyšet ty lidi, reálně jim naslouchat, být v tom zranitelní, že to nemusíme vědět, že to nemusíme mít vyřešený, že to nemusí být v pohodě. A my jsme dneska mluvili o tom, že se tady těma věcma vlastně chráníme, že jsme perfektní, že si udržujeme od lidí odstup, že potřebujeme vlastně být vykazatelní, že zranitelnost je základem pro ty všechny ostatní věci v našich vztazích. A to všechno postupně se otáčí a vrací k jedné konkrétní věci. Protože co je opakem toho, že jsme dokonalí a že všechno zvládáme? To, že reálně věříme, že jsme hodni toho, aby nás někdo miloval tady a teď. To, že víme, že hluboko uvnitř víme, že si zasloužíme být milovaní. Potřebujeme vědět, že i když lidi kolem nás uvidí úplně všechno, tak stejně tak nás budou milovat. Že nemusíme být perfektní, že nemusíme být dokonalí, že budeme dost takový, jaký jsme teď a tady.
A tohle je hrozně těžký. A tohle nezvládneme sami. A tohle je přesně něco, co Ježíš měl. Když na začátku celé jeho služby stál a Bůh řekl toto, toto je můj milovaný syn. A Ježíš potom šel a mohl být zranitelný a mohl být tím, kým je a mohl ukázat úplně všechno, kým je. Protože vycházel z toho, že ho miluje Bůh. Čerpal lásku od Boha. Věděl, že je jeho milovaný syn. A věděl kvůli tomu, že mu je Bůh blízko. A já bych teďka chtěla přečíst z Jana ze 4. kapitoly jednu pasáž. My jsme poznali lásku, kterou k nám Bůh má a uvěřili jsme jí. Bůh je láska. Kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh v něm. A takto láska mezi námi došla naplnění. Takže smíme mít smělou důvěru v soudný den. Vždy jsme na tomto světě takoví, jako je on. V lásce není žádný strach. Láska, jež došla naplnění, zahání strach pryč. Neboť strach přináší muka. Kdo se však bojí, nedošel v lásce k naplnění. A tady se přesně mluví o tom, že poznáme Boží lásku a že tomu uvěříme. Že uvěříme tomu, že nás Bůh miluje takový, jaký jsme teď a tady. A nebudeme se potom bát sdílet sami sebe takový, jaký jsme ostatním lidem. Nebudeme mít strach, tak jak je to tady. V lásce není strach. Láska ten strach zahání. Nebudeme mít strach ukázat lidem, kým jsme. Nebudeme mít strach, že o ně přijdeme. Potřebujeme poznat tu pravdu sami o sobě. Potřebujeme si přiznat, nechat si ji říct od druhých a potom vědět, že jsme milovaní tady a teď. Že máme hodnotu. A pokud nejsme zranitelní, tak jsme na sebe hrozně citliví. Protože když nám někdo něco vytkne, tak nás to ohrozí. My se bojíme, že si to myslí i ostatní. Že nás nikdo nemá rád. Že nás nebudou mít lidi rádi. Kvůli tomu, co nám teďka někdo vytkl, kvůli tomu, co se nám nepovedlo. Ale my potřebujeme se vracet Bohu takový, jací jsme. Tam, kde teďka jsme. Když víme, že nás Bůh miluje tady tímhle způsobem, tak potom dokážem lidem okolo nás ukázat opravdu, jací jsme. Potom můžeme ořadit všechny masky. Jsme schopni sdílet náš život s ostatníma lidma, i když možná víme, že nás někdy zraní. A Bůh nás tady a teď vidí a myslí si, že si zasloužíme lásku. Takový, jací jsme. Dokonce takovou lásku, že se rozhodl kvůli tomu jít na kříž. A co my? Věříme tomu? Věříme tomu, že jsme dost? Zranitelnost je odvaha věřit tomu, že jsme dost. A ukázat to lidem kolem. A zranitelnost je odvaha milovat stejně, jako miloval Ježíš, se stejnou vášní. I když víme, že se nám to možná nevrátí, že nás možná ostatní nebudou milovat stejně. A zranitelnost se projevuje tady touhle láskou k ostatním lidem. Jsme ochotní milovat lidi kolem nás, všechny, nejenom ty v romantickém vztahu, ale všechny naše blízké lidi, fakt celým srdcem. Můžeme milovat takhle moc. Odvážíme se milovat lidi kolem takhle moc. Můžeme reálně, zranitelně věřit Bohu, i když nevíme, co nám to přinese. A já bych nás chtěla všechny moc pozvat do toho, pokud je to pro nás těžký, ukázat lidem zranitelnost. Možná někde hluboko v sobě máme to, že se necítíme dost. Možná nechceme být zranitelný, protože to nechceme sami vidět. Možná máme strach z toho, že nás nepřijmou lidi pro to, kým jsme. Ale jak se to píše v tom verši? Dokonalá láska strach zahání. A Bůh nás miluje takový, jaký jsme teď a tady. Pojďme se
buď to teď, anebo v následujícím týdnu, modlit, soustředit se na to, že tak, jak se to píše v tom verši, tak my jsme poznali tu lásku, my jsme tomu uvěřili a dokonalá láska ten strach zahání pryč. A můžeme od Boha v tom čerpat. Pokud je pro nás náročný být zranitelný, my můžeme teďka chvilku sedět a přemýšlet, co je nějaká maličká věc, co je něco, co je pro mě náročný říct lidem kolem. A nemusí to být nějaká těžká věc našeho života, ale jaký věty je pro mě náročný vyslovit. Je pro mě náročný vyslovit někomu, že jsi pro mě důležitá, mám tě ráda. Možná nějakou situaci, kdy řekneme, nevím, na tohle nemám odpověď. A tak pojďme se společně teďka modlit za to, abychom od Boha každý mohli dostat nějaký jeden vztah, jednoho člověka, jednu nějakou konkrétní situaci, ve které budeme moct být zranitelní. Tak Bože, já děkuji ti za to, že ty jsi Bohem, který vidí, že jsme dost. Že ty jsi Bohem, který vidí úplně všechno a miluje nás. A já se modlím za to, abychom každý z nás měli odvahu být nedokonalý. Abychom každý z nás měli odvahu nebýt perfektní. Abychom každý z nás hluboko věděli, že ty nás miluješ nedokonalý a neperfektní. A proto my to můžeme ukázat i ostatním lidem. Modlím se, Bože, abys každému z nás řekl, že jsme dost. I když nás možná někdo někam nepozval, i když jsme možná někdy ukázali ze sebe něco, co nebylo přijímané. Prosím tě, Bože, abychom mohli vědět, že ty to přijímáš, že ty nás přijímáš a že kvůli tomu jsme schopni přijmout i sami sebe a ukázat to lidem kolem nás. Modlím se, Bože, za tuhle neděli, za příštích 15 minut, za příští týden, za to, abychom mohli čerpat z toho, že fakt jsme tvoje milované děti a že jsme dost. A že nás takhle přesně, takový, jací jsme, miluješ. Amen.